Hospoda měla být též posledním pokusem legendárního, tehdy 73letého herce Miloše Kopeckého o roli v televizi. No a on tam měl docela jednoduchou větu, on tam přichází jako štamgást a nebyl schopný říct tu jednoduchou větu. Popletoricky. Jednou, dvakrát, třikrát, pětkrát, sedmkrát. A ten Dudek nám řekl, vidíte, že to není možné, musíme na den přerušit natáčení, ale šel za ním a řekl, Miloši, skvělý, děkuji, jsme hotovi, byl si báječný. A ten Miloš odešel domů s vědomím, že je neustále ten brilantní šarmér a že to zvládl a odešel a za 3 neděle na to umřel. To byl pro mě možná nejsilnější zážitek z té hospody a zároveň nejsmutnější.